Věděli jste, že frontman Olympiku Petr Janda nastartoval kariéru třeba kabátům anebo taky motorbandu? Takže mu motorband něco visí, že? Jo! Petr Janda a motorband. Petr Janda křtěl. Co máte společného? Já bych řekl, že se známe strašně dlouho, ale spojí se tady s myšlenkou na mýho syna Petra, který vlastně je ke mně dohodil v tom nějakým koncem 80. let. To byl ještě zdravý a říkal, já mám skvělou kapelu z Teplic, oni by chtěli natočit něco, tak oni tenkrát přijeli, to byli kluci mladý, vlasatý, rozumíš, sekáči, no. A to ještě přijeli se Střihavkou, to byl jejich první zpěvák vlastně. Petr je bezesporu vzorem pro všechny rockery, protože to, co dokázal a dál, jako dokazuje, je vzorem i lidským, třeba i pro mě jako ex-manželku. Jak ty ho vnímáš jako rockera a jako člověka? Já beru Petra jako za prvé velkou inspiraci celoživotní. Já ho považuji za mého druhého tátu, i když se nevidíme jako táto. Jako opravdu, vždycky mi pomohl. Když jsem potřeboval, nikdy neváhal, zvedl mi telefon, říkal, jo, přijeď, pokecáme, přijeďte, přišel nám studio jako zkušebnu. Já nevím, kdo má studio za miliony a půjčí to nějaký kapele, aby ta dva dny mohla zkoušet vlastně, jo. To Petr byl vždycky ochotný a vždycky mi řekl, jo, jasně, můžete. Občas vyleze, má čas díry, zavolá a řekne, ty vole, teď mám zpěváka, to se blázníš. A tak zase budu pokřít desku a doufám, že to konečně teda prošťoukne, no, ten hajzl. Na sedmý pokus. A ten zkouše to po sedmý, si představ. A když to bude po osmý, tak zase přijdu. Já budu strašně rád, Petře. Ty oči tady. Já oči tady už plný. Jo, ne. Oči tady na mě poprosí. A tady na mě poprosí. Pokřtili jste desku 007, takže James Bond. James Bond a sedmý zpěvák hlavně. Ber to jako příklad, že i s novýma lidma vždycky přijde nějaká nová nálada, nová inspirace. A teď tím máš tu inspiraci, já toho Petra Kutvejla znám. Je vynikající. Samozřejmě, myslím si, že to je opravdu trefa. Ale i lidsky je vynikající. Takže já ti přeju, ať ta deska dopadne dobře, ať konečně se odrazíš a všem to natřeš. Díky.